je hrozný. Aničko, utíkej. Já ji natáčím. Na YouTube. Ona mě to honí do kolečka. No tak to běž. Bacha, ti to nepřejede. Když teď si zase zkoumá vlasy. Aničko, koukej se kam jdeš, ještě se natáhneš. Koukej se. Ježišmarja, Aničko. Ona mě tu chytá. A kouká se jedním bokem. A malé se natáhne, ne? Aničko, pojď, ať se ti neskudrnatí vlasy. Prej, viď? No, počkej, Aničko, už tady to máš kudrnatý napravo. No, dyť. Ježišmarja, ona tomu věří. Asi ti to došlo? Stereotypka. Bez komentáře? Tak bez komentáře. Aničko, taky paparazzi, prosím tě, nedělej, že jsi slavná. To dám na internet, slavná modelka v kraslicích. Motá se s flaškou vodky. V kraslicích na náměstí. Aničko, pust, mě to bolí. Pust mě, Aničko, tak je pust. Aničko, pust mě, Aničko, to pust mě, to bolí. Aničko, ona se tady točí na kola. Ona šla, já jsem stála. Ona furt okolo mě chodila dokola. To je mimo. Anička, nepij už tu vodu, ne? Vůbec jí nevěř, nemáš. No to teda věř. To vím, jak tvrdí i a ono stají sebe jak... Anička, to mám natočený, jak jsme se motali dokola, víš? Jo, to jo. Nemám. Co kecaš, já to mám natočený, jak se motáme dokola. A přijde předám na Ašku, že mu to pošlu. Ne. Tak já si přidám jeho. Ne. Nemá. Mám ICQ 402389180. Co nemám, všechno mám. Mám internet, ICQ jsem na Skype vymazala.